Na novoměstské radnici se oceňovala nejlepší česká vína. V historických prostorách budovy se tak sešlo 30 sklepmistrů se 170 odrůdami. Jedná se o česky zemská vína, je to vnitřní oblast Čech, to znamená, je to od hranic Čech a Moravy až k hranicím s Německem. A já jsem rád, že je to právě na novoměstské radnici, protože Nové Město a Vinohrady jsou s vínem, ať už pražským nebo českým, poměrně úzce spojeny. Podařilo se nám prakticky dostat pod jednu střechu všechny významné vinaře z českých oblastí. A musím říct, že mě samotnou překvapuje to, jaké v Praze děláme dobré víno, protože naše víno vyhrálo několik soutěží v minulých letech, takže budu doufat, že i letos nějaká medaile cinkne. Záleží na spoustě kritérií, především na ročníku, především na odrůdě. Jak se tomu vinaři taky povedla ta odrůda a ta sklizeň zpracovat? Hodnotí se především barva, chuť, čich, persistence a potom celkový dojem. Šampionem českého vinařského kraje se v oblasti bílých vín stal Riesling Rýnský ze školního statku Mělník. Nejlepším červeným vínem byl Cabernet Cortis z Kutné Hory. Za hanbit se ale nenechala ani Praha. 3 zlaté a 2 stříbrné medaile získal sklep Grébovka. Je to ocenění celoroční práce, nejen celoroční práce, ale i uplynulých několik 10-15 let. Naše víno je jiné tím, že pochází z historické vinice, kde vypěstování hroznů představuje poměrně tvrdou manuální dřinu celý rok, a o to víc jsem pyšnej jednak na sebe, na manželku i na kolegu, že celý rok se snažíme nějaký to hrozno v určité kvalitě vypěstovat. Po vyhlášení vítězů mohli návštěvníci degustovat vína až do pozdních odpoledních hodin. Kristýna Svobodová, Televize Praha.